Hello, my friends, a vidíte, podívejme se na Clear Throne. Toto je hra, která je momentálně v Early Accessu na Steamu, což znamená, že je teprve v beta verzi a tím pádem není dokončena, takže cokoliv, co teď uvidíte, nemusí v plné verzi už být aktuální a nemusí to být pravda. Každopádně se jedná o roguelike hru, pokud něco to znamená. Roguelike znamená to, nevím přesně úplně, jak bych vám vysvětlil, co to znamená, ale představte si něco jako Spelunky, v případě The Binding of Isaac, něco na ten způsob. Což znamená, že se pohybujete v náhodně generovaném prostředí a samozřejmě jakmile jednou umřete, jdete zpátky na začátek a musíte začít znovu v úplně jiném vygenerovaném prostředí. Prostě takhle to funguje a takhle to funguje i zde. Takže máme na výběr několik postav, jak si můžeme zde dole všimnout. Každá z těchto postav má, jak už vám asi mohlo dojít, speciální schopnosti. Konkrétně každá má dvě. Jedna je pasivní, druhá je aktivní a všechny asi nějak významně neproberu. Ale proberu aspoň některé. Takže máme tady rybu, jejíž pasivní schopnost je to, že získá více nábojů do její zbraně a její aktivní schopnost je dodge roll, což znamená, že se můžete vyhnout nepřátelským střelám velice efektivně. Pak tady máme Crystal, což je jedna z mých nejoblíbenějších postav. Jak vidíme, získá více HP peku, což znamená, že se může lépe regenerovat život a její aktivní schopnost je Crystal Shield, což ji přetvoří v takový velký krystal a může tím odrážet nepřátelské kulky zpátky na ně, což je velice, velice užitečná záležitost. Pak tady máme oči. Speciální schopnost je to, že vidí ve tmě a aktivní telekinese, takže si můžete přitahovat i temy. A možná i nepřátelé, ale myslím, že na nepřátelé to nefunguje. Pak tady je tohleto méně zdraví, více zkušenostních bodů a explosivní odplata. Prostě speciální schopnosti mají všichni, nebudu se tady tím jak významně zabývat. Pokud chcete vidět všechny postavy, tak si tuto hru můžete zakoupit. Je jakož je velice zábavná, ale my momentálně budeme hrát za... Máme si Crystal, jelikož to je, jak říkám, já z mých nejoblíbenějších postav a jsme už zde. Takže level 1-1, je můžeme vidět, hned se na nás naší spousta nepřátelských střel, aniž bych vám mohl vysvětlit, co se tady děje. Takže, jak vidíme, jedná se o střílečku z pohledu ze ptačí perspektivy. A teď se toho stalo trochu hodně, ale teď máme zase chvilku čas, takže nemáme. Prosím tě, umři, já chci tady lidem vysvětlit, co se děje. Takže tady ty zelené papírky nejsou peníze, ale jsou vaše zkušenostní body. Pak tady máme různé bedny, ze kterých můžeme dostat nové zbraně. Tahle to je jenom balíček zkušenostních bodů. Máme tady sledgehammer, což je velice vynikající zbraň na blízko. Takže s ním můžeme prašit třeba tady toho pitomého škorpiona do tváře. Pokud se k němu přiblížíme. Samozřejmě každá zbraň má náboje, každá zbraň má i svůj vlastní, dobře, jsem byl vcucený do dalšího levelu, každá zbraň má svůj vlastní druh nábojů, teda některé sdílejí, ale existuje několik druhů nábojů v této hře, vidíme, že tady máme kulky, což je základní typ nábojů, máme v ruce revolver, což je základní zbraň většiny postav, ale některé začínají třeba ze dvěma, což je konkrétně případ steroidů, což je postava, která může držet dvě zbraně najednou a tím pádem může jako největší profesionál střílet extrémní rychlostí. Takže naším úkolem momentálně pouze zničit všechny nepřátelé na hrací ploše, jako už v každém roguelike to většinou bývá, prostě jenom se dostat z bodu A do bodu B a zničit všechno, co tam stojí v cestě. A Assault Rifle je určitě lepší zbraň než revolver, když používá stejné náboje, na druhou stranu ale střílí rychleji a její náboje asi nejsou účinnější, ale tím, že střílí rychleji, tak je to mnohem efektivnější zbraň než samotný revolver, co máme tady. Máme tady šroubovák. Šroubovák taky není úplně od věci, ale přeci jenom obrovské kladivo je určitě lepší než šroubovák, že to vám musím asi. Nemusím vám to asi vysvětlovat, to vám asi mohlo dojít samotným. Máme 6 kusů zdraví, samozřejmě jeden zásah od každého nepřítele nedělá jenom jeden damage, ale některé dělají opravdu extrémní damage. To už byl poslední, nebyl to poslední nepřítel. Jakmile všechny nepřátelé na hrací ploše zabijete, tak budete vcucnit černou díru do dalšího levelu, aniž byste chtěli. Tak, no pokud teda neutečete strašně daleko, protože potom už na vás nebude mít účinek a vy tady můžete stále chodit dál. Ale jakmile se k ním přiblížíte, jste okamžitě tam vcucnutí, jak vidíte tady, ale já jsem ještě chtěl ty zkušenostní body, nevím, jestli jsem je vzal nebo ne. No každopádně, vylevovali jsme, což si můžeme tady všimnout. Této baterce, že už jsme skoro i na třetím levelu, ale my jsme vylevelovali z prvního levelu na druhý. A můžeme si tady vybrat nějakou mutaci, tedy speciální další schopnost. Takže máme tady méně nepřátelského zdraví, to zní jako velice zajímavá věc. Některé killy nám zpátky doplňují život. Poté tady máme Recycle Gland, takže některé kulky, které netrefí cíl, se nám vrátí zpátky jako další náboje. A pak tady máme Rabbit Pod, což je více item dropů. Což si vezmu, protože se mi to podle mě určitě bude hodit. Takže máme tady třetí level, kde se nachází už první boss, tedy boss této pouště, což tady není jediné prostředí. Další uvidíme za chvíli, jsem vůbec tak nějak zapomněl používat naší speciální schopnost, ale při boji s tímto bossem
který se tady brzo objeví, ji určitě použiju, tamhle už ho vidíme, je to velký bandita, který svírá naprosto šílený samopal, který musíme odrážet. Díky bohu za tady tu pasivní schopnost, ale teď mě to málem zabilo. Samozřejmě odražené kůlky nepřátel se můžou obrátit i proti něm, pokud je odrazíte přímo na nich, tak jim dají damage, což je velice, velice dobrá záležitost. Tak, výborně. Už je po nás, ne po něm. Nevadí, takže jak vidíme, velice rychle se opět restartujeme a vezmeme si, vyzkoušíme. Vyzkoušíme třeba rybu, což je taková základní postava, proto je taky na začátku. Je to takový, možná by se dalo říct, masko celé této hry a hlavně hraje dobře na kytaru, jak jste si mohli všimnout v té úvodní obrazovce. Takže nebyl jsem za třetím světem, prostě nebyl jsem za třetí sérii levelů. Tam mě vždycky zabil takový šílený boss, který tam je. Je to takový tříhlavý pes a ještě jsem ho nedokázal pohlasit, takže nevím, jak vypadá konec hry. Ani jsem ho nikdy neviděl a ani ho vidět nechci, chci si opravdu tady tu hru nějak tak prožít sám. Ne, já chci ty. Dobrý, myslím, že jsem mě vzal ty zkušenostní body. Takže level 2 vezmeme si Grand Launcher, který jsem ještě nikdy nepoužil. Aha, takhle to funguje, no nevadí, takže tady ty musíme. To se mi zrovna moc nepodařilo. Jak vidíme, některé rany můžou být velice krátké, doufám, že se mi podaří taky nějaký rán prodloužit. Já jsem si všiml, že i prostředí toho úvodního obrazu je náhodně generované, ale že se teď je o něco jiné. Že předtím bylo taky o něco proměněné. Nevadí, vezmeme si steroidy, což je velice zajímavá postava, která, jak vidíme, má dual wielding, což znamená, že může střílet dvakrát tak rychle. Na druhou stranu samozřejmě, no ne dvakrát tak rychle, ale prostě v každé ruce drží jednu zbraň, tím pádem můžete docela šíleně ničit všechny nepřátelé, který vám stojí v cestě. Na druhou stranu to samozřejmě spotřebává extrémní množství nábojů, takže nemyslím si, že to je možná úplně nejlepší taktika, prostě na všechno se vydat tím nejvyšším Rambo stylem, protože pak můžete skončit bez jakýchkoliv nábojů a to rozhodně není dobrá pozice, ve které byste mohli být. Má tady to i nevýhody a to, že není až tak přesný, takže některé tři můžu letět úplně kam jinam. Funguje vůbec takhle, to můžu mlátit a zároveň střílet, to je velice dobré, to si asi nechám. I když teď se nabízí otázky, jestli si mám nechat tohleto nebo ten revolver. Myslím, že si vezmu zatím ten revolver, protože přece jenom ten má více nábojů. A znič. Dobře, čas na revolver, nemůžu věřit tomu, že jsem se tomu vyhnul. Ale nebo si na to stěžovat. Vylevelovali jsme, což je dobře, protože bychom měli dostat nějakou možnost mutace, jako třeba větší rychlost, více zdraví je podle mě nejlepší věc, kterou si můžu vzít. Jakož tohoto je přeci jenom takový tank, bych se dalo možná i říct, mě kousnul ten pitomý červ, jak vidíte, pouze pitomý červové dělají jenom jeden damage, takže ti nejsou až tak velkou hrozbou. Proč je tady tolik nepřátel, by mě zajímalo, to je teďkon docela nepříjemné. Více nábojů se bude hodit. OK, tohle bylo hodně zajímavé. Disc gun, vynikající zbraň, ale problém je, že se si můžete velice jednoduše zabít, jelikož jak vidíme, vystřeluje tento disk, který se to odráží od zdí. Což je ten problém, protože jakmile se odrazí od zdi, tak je pro vás extrémní nebezpečí, jelikož vás může také zasáhnout. Já chci moje kladivo. Moje kladivo je určitě mnohem lepší. Tak, kladivo, znič. Já můžu. On to kladivo odráží nepřátelské útoky. Přijde se na něco neuvěřitelného a strašně se mi to líbí. A nebo je ničí, protože tady ty střely těch škorpionů se nedají odražet ani krystalem. Max shells, takže máme největší množství. Nebo myslím, že do brokovnice, co můžeme mít, což je velice dobrá věc. Myslím si teda, že bude to velké kladivo dělat větší damage, ale nebudu se na to stěžovat, protože se tím docela dobře ničím všechny nepřátele. Ještě teda nahoru, tam jsem viděl ještě nějakou další várku, která si s náma chce zahrávat, ano, tamhle ještě jeden škorpion utíká před náma a to by asi měl. Takže červí díra, to je úplně jedno, a zase do levelu číslo 3, bože, jsme nevylevelovali, ale skoro, jo. Tady je hodně věcí, nepříjemné. Uhněte mi z cesty, výborně, vylevelovali jsme až teď, což je úplně jiný, než bych chtěl. Tady se furt objevují nový a nový červové, ne? Nebo se mi to jenom zdá? Říkám, že se tady objevují stále nový a nový, to se mi teda zrovna moc nelíbí. Ty prostě zhyň. OK, velký bandita, nedobré, to vůbec není dobré tady to. Uhněte mi z cesty, musím se dostat sem. Tak, škorpion umře. Výborně umřel. Ne, oni se teleportujou, oni se zahrabou do země a poté se vyhrabují někde jinde ty červové, to je velice nepříjemná záležitost, kterou jsem teď zjistil. Kde je ten boss? No nevadí, že tady není. Já mám jenom jedno zdraví, takže
nejsem v úplně nejlepší pozici. Já bych vám chtěl ukázat aspoň druhé patro, když už jsme tady. Ano, dvě kladiva na jednou, to je... Naha, já nemůžu dvě kladiva, můžu mít dvě kladiva na jednou, ano, můžu. Tak, teď teprve přichází naprostá destrukce všeho, co tady je. Teď přichází právě zábava, ale chtělo by to víc zdraví. Když mám dvě kladiva, což je možná něco epického, tak přece jenom on má spoustu nábojů, což je ještě horší než dvě kladiva. No, bez zajímavý souboj. Nezabij mě, děkuji. Nezasáhni mě hlavně, protože to by znamenalo, že mě zabiješ, takže se nemůžu moc vybírat. Nestřílej, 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 on střílí, dobře, tohle bylo hodně těsné, ale vinul jsem se tomu. Epická destrukce, dobře, tak epická, ale zabil jsem ho, sice on zabil mě, ale já zabil jeho. Dobře, koho si vezmeme? Mě se opravdu dařilo zakreslet, protože mi to teďko nevyšlo. Zkusíme si... Melting, méně zdraví, to se mi zrovna moc nelíbí. Dáme tam, dáme plant, plant je tato masožová kytka, která je rychlejší než normální postava. Takže má větší šanci na úhybný manévr. A ještě má speciální schopnost, což je tato, která uvězní nepřátele v místě, kde jsou. A možná jim dává damage, ale tím se jsem až tak úplně jistý. Ale prostě uvězní a nemůžu se hnout. Samozřejmě můžu stále střílet, ale nemůžu se hýbat, což znamená, že proti velkému baditu by se to mohlo dosa vyplatit. Když nevím, jestli to funguje na bose. No to asi poznáme, pokud se k němu dá dostaneme, což by se teda měli. Level up? Ne? No dobrý level up, už jsem myslel, že ne. Takže více nábojů se určitě hodí, chtěl by to ale nějaký lepší zbraň než revolver. Umři, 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 umři. Ty si myslíš co? Nevím, tady. No, dobrý, on se to otevřelo, ale nevím, jestli se mu vzali nějaké zbraně. Tohoto se mi zrovna moc nelíbí, tohoto se mi líbí. Žádná damage od explozí a ohně, když máme méně než 50% života. To se ještě nebude hodit tady, ale bez toho významně hodit na třetím světě. Machine gun a slug, vezme si machine gun. A slugger. Tak, výborně. Teď máme už mnohem lepší šanci na to, že někoho taky zabijeme. Machine gun lepší je samozřejmě assault rifle, což je jedna z nejlepších zbraní. Možná ta nejlepší zbraně na kulky. Oh, ok, tady je spoustu lidí. No, lidi, to se ani nedá říkat, že lidi. Tak tady ty uvězníme. Ať se nemůžu uhnout. Což znamená, že já tam můžu jen naběhnout a naprosto je zdemolovat. Tebe taky. A tebe taky, až tě uvězním, a tebe taky, tak, ty jsem uvěznil tři lidi najednou, což je velice dobře. Výborně, tady další potenciální zbraň. Máme tady kuši, která logicky využívá, myslím, že využívá stejné náboje tady jako šípy, jako luk. Víte, tady vůbec je nějaký luk, to jsem ještě nějak nepoznal. Tak a jdeme dál, bohužel jsme nevylevovali, těsně jsme nevylevovali, což je velká škoda, ale nevadí. Ty buď uvězněný a taky buď mrtvý. Pozor na ty střely, tak výborně, teď máme level up, takže máme třetí level. A taky jsme na třetím levelu, tak nějakrát se to sešlo. Ty mě nebavíš. Nevím vůbec, jestli jsem ho zasáh nebo ne, ale já bych velice rád se odsud dostal. Tak teď máme šanci. Výborně, konečně jsme se tam odsud dostali. Mám pouze 6 zdraví, už dáme plné zdraví, což je špatně, toho to je ještě horší, protože tady už máme toho bose. Uhněte, uhněte, OK. Boss musí umřít jako první, protože ten je teďkon extrémně nebezpečný. Využiju tuto zbraň, kterou jsme teďkon získali. OK, toho bylo těsně, ale přece jen se mi to podařilo. Je uvězněný, takže taky to funguje i na bose, což je dobře. Takže Big Bandit je mrtvý, což je extrémně dobrá zpráva. Přijdu zpátky na náš machine gun a teďkon můžu už se vyhnout tady těm střelám a mám všechno to už tady v klidu postřílit, když tady je stále spousta škorpionů, které by mohly být docela potenciálně nebezpečné, ale snad ne. Co máme tady? Máme tady normální brokovnici, tady máme lopatu, možná si vezmu lopatu. Jak efektní lopata? No, vypadá zatím docela dost efektně, že dává docela solidní damage. To se postáš tady, teď mě bohužel zasáhl. Na jeden zásah zabíjí škorpiona, to je všechno, co potřebuji vědět. Pokud teda bych zase teďko neumřel, protože že jsem němu přímo neběh. Já se chci dostat aspoň do dalšího levelu. Co si dáme teď? Za kuře jsem ještě vyhrál. Dáme si robota. Což je taky zajímavá postava. Která může sníst svůj zbraň a z té zbraně udělat náboje do své druhé zbraně. Takže pokud najdeme zbraň, kterou nechceme, tak můžeme jednoduše ji přeměnit na užitečné náboje pro naše stávající zbraně, což je dobře. Ty zbraně si vezmu, protože nic jiného nemám, takže proč ne, že? Takže Disgun vzůru. Výborně, Disgun dává opravdu extrémní damage, ale jak říkám, je potenciálně dost nebezpečná, protože se s tím můžete zasáhnout sami.
a pak vy posadíte ten extrémní damage. Co je tohoto za pitomého škorpa, to jsem ještě neviděl. Nějaká vylepšená verze. Zatím teda nejpadá nějak nebezpečně. OK, ona vybouchla. Ale dobrý, naštěstí jsem se tomu vyhnul. Takže mám pouze náš revolver, ale co s tím už mám dělat, že? Bohužel jsem dostal tam zásah, ale to nevadí, protože já jsem tykon velký profesionál a krásně jsem se tomu všemu vyhnul. Výborně, já sám kladivo. Miluju kladivo, vezmu si kladivo. Bože, začím disc gunem, do kterého se tam dostaneme nějaké náboje a snad se tím nezabijeme. Zabij toho pitomého banditu. Bandita nesmí žít. Výborně, tento taky ne. Brokovnice, tu si asi nevemu. Když bych teoreticky mohl... Já bych teoreticky mohl tady ten revolver vzít a předělat ho na více nábojů do našeho disc gunu. Výborně, tohle bylo taktické. To samé můžu asi udělat s touto brokovnicí. Výborně, spoustu nebudu do disc gunu, se určitě bude hodit. Umřete, pitomí červové. Tak, další level dokončený. Tady máme melee range, se možná bude hodit, protože přece máme to kladivo, které, když mám větší range, tak logicky asi dosáhne dál, což je dobře. Takže můžu tady jednoduše přes zeď zabít tady toho škorpiona, tam toho už asi ne, ne to ani omylem. Ale můžu použít ani disc gun, což by mohlo být ještě lepší. Tak, tohle bylo krásně vyřešeno, spoustu banditů, bacha, ten disc gun. Dobře, nevystřelovat disc gun v úzkých prostředích, dobrá poznámka. Pozor. Tady pro mě, že se tady někde objeví ten bandita, on objeví se přímo tamhle, takže já se jako musím osud nějak vyšmodrchat, což bude hodně náročné, protože tady je spoustu hovadin, které mě můžou potenciálně velice jednoduše zabít. A takže se tak stalo. Já se vám vlastně neukážu ten další level a já ho vlastně chci ukázat, víte co? Krystal, mám s ním největší šanci, kdy mi to sníde, takže pojďte. Nebo s ním. Dál se menší tušení, co to je za pohlaví, ale je mi to tak nějak významně. No, hlavně, že to umí hezky zabíjet a že se to umí stvrdnout. Dobře, to vyznělo hodně zjivně, ale to nevadí. To nevadí. My už máme, dobrý, už nemáme málo nábojů, ale bohužel mi ten zasah ten pitavý škorpion. Možná to taky tím, že by to jde mnohem hůř, protože samozřejmě komentuju živě, což je ten největší problém. Většinou teda. Proto většina věcí jde tak 8x hůř, než když prostě hraju jen tak. Tak, znič. Tak, víc věcí, machine gun beru lepší než revolver. Tak, tady nic, takže asi tady jsme začínali, takže tím pádem půjdeme, ano, tady máme nepřítele. A nejprve si teda vezmu tohle. Více kulek se bude hodit, kde, tady je ten červ, který vyhrkne spoustu malých červů, aha, ani ne, protože jsem mi všechny dostřelil tak rychle, že ani na to neměl šanci. Stronger attract power, to vůbec nevím, co je. Větší rychlost a více zdraví si vezmu, protože zdraví bylo teď docela pro mě největší problémem, jelikož ubývalo hrozně rychle. Tady je spoustu červů a to se mi nelíbí, protože ty vyhrnou spoustu malých červů, kteří ve velkých hordách mohou být potenciálně malinko nebezpečně, jenom miniaturně, jelikož je zasáhne jedna třela a jsou většinou mrtví, což je dobře. Co to je? Počkej, co to je za zbraň? Ta se mi docela líbí. To jsem ještě asi neviděl. Umři. Laser a pistole. Damage? Poměrně slušný, ale tady na tom to moc nepoznám, že? Chtěl něco většího. Ale mi to mám strašně málo. To si budu šetřit. Vezmu si tento machine gun. A budu si šetřit tam tu věc na našeho bose. SMG, myslím, že machine gun je o něco lepší. SMG se střílí rychle, ale má docela široký rozpěl, prostě není vůbec přesná, takže si radši nechám naší machine gun, která nám zatím dávala docela solidní úspěchy. Takže máme polovinu zdraví, což je dobře, a skoro jsme na dalším levelu, což je ještě lépe, takže tady bude, ano, tady budou nepřátelé, což je extrémně dobře pro jednu taky. Více výbušnin, vy umřete a my jdeme dál. Co si vezmeme? Lepší přesnost, ale teď není úplně potřebná. Tohle se mi líbí, nepřátelé, kteří se nás dotýkají, dostávají damage, to zní zajímavě. Takže tady se necháme už trošku otestovat naší laserovou pistoli. Epický výbuch sudu. Výborně, já jsem se tady, že zabije víc lidí než jednoho, ale nevadí. Stále očekávám příchod velkého bandity. Už je tady. Takže vezmu si tohle. Zabít. Svrdnout. Zabít. Máme málo energie. Zabít. Svrdnout. Zabít. Svrdnout.
Zabít, výborně, je mrtvý a dostali jsme nějaké zdraví, což je dobře, teď mě to vám zasáhlo, což by nebylo dobře. Ale teď mám docela velkou šanci, že konečně se dostanu do druhého světa, ale tam je zase ten pitomý velký škorpion. Ta hra mi prostě nechce darovat přechod do druhého levelu, prostě ne. Tak my tady můžeme potenciálně získat nějakou hezkou zbraň, z té červené bedny, o, to se mi líbí, více zdraví, pozor na to. Umřete vy. A ty více kulek se by taky vyhodí, chtělo by to více té energie, protože Lisa pistol zatím byla docela zajímavá, když mi nepřivedlo, že by dával nějaký extrémní damage. Tam to musí umřít, tam ten musí umřít, ten vzadu, ten, o, tenhle, ano, přesně tady ten, protože koukám, že ten dává docela šílené střely. Tohle bylo hodně těsně, ale vyhnul jsem se tomu, což je důležité. Health kit, tohle si seberu, více zkušeností, nevylevelujeme, ne, bohužel. A poslední nepřátelé jsou tady ty malí červové, které mě samozřejmě zasáhly, protože jsem velký neinteligent. Ale je to výborně. Takže aspoň na konci vám ukážu 2 jedničku. Což jsou, dámy a pánové, velké překvapení. Ano, kanály plné krys. Tohle je jenom jeden level. Není to tady rozděleno na 3, jako ten minulý. Tohle je taková přechodní část mezi světem 1 a světem 3, který opět má 3 levely a je poměrně dost náročný. Když neříkám, že kanály jsou nějaké jednoduché, protože jak vidím, tady dostám docela šíleně zabrat. A už jsem skoro mrtvý. Bacha na ty explorující žáby, nebo co to je. Musím se tady extrémně pozor, protože mám opravdu dost málo zdraví. Tam nějaký bandita po mě vystřelil. Ano, i banditi se tady nachází, kromě Chris. Nemůžu, co je třeba tady? Vůbec nic, ano, takže úplně zbytečně jsem sem chodil. Cesta je prostě nahoru. Aha, tady mi vystřelila mrtvola, protože jsem se kouknul na čas videa a zjistil, že už je na čas se ho tak nějak ukončovat, takže jakmile umřu, tak bude konec tohoto videa, což nebude trvat dlouho, to vám garantuju. Má hodně málo nábojů a to se mi zrovna vůbec nelíbí, protože pak vám už pouze laserovou pistole a jakmile budete laserová pistole, tak jsme v celkem špatném, OK, mám už pouze laserovou pistole, není tady nějaká bedna někde, někde ne? Musí tady někde být, neříkejte mi, že ne. Takže už mám pouze 7 nábojů. 6, 5, 3, 2. Poslední náboj. Už tam žádné náboje. Ani v jedné věci. Výborně, tady, super. Více kulek, takže vzhůru do boje zase. Tak, dostali jsme se aspoň do toho třetího světa, kde jsem vždycky skončil zatím. Co je tohleto více, ne, tohleto ne. Pomalejší nepřátelské střely zní jako zajímavá nabídka. Takže tady začíná prá sranda, tady už to začíná být opravdu docela hardcore, už začíná docela dost přituhovat. Pak tady ty ninja, protože ty, ano, přesně tady třeba kvůli tomu oheni. Nic se mi extrémně nelíbí. Bacha na pitomé ptáky, pitomí ptáci, ano, zabil mě pitomí pták. Nevadí, máme 149 zabití, občas jak vidíte je 5, každým levem ta občas přibývá. A dámy a pánové, to je konec tohoto videa, toto je Nuclear Throne. Momentálně v beta verzi, ještě není finální, takže cokoliv se jste viděli, nemusí být pravda a může se změnit různé věci, může přibýt více postav a tak dále, však vy znáte, jak funguje Early Access. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte na palec nahoru a já bych se s vámi rozhodl, že se vyhej planet a uvidíme se v nějakého mého dalšího gameplay videa.